Čau, vítejte zpátky na kanále 2 na 3. A protože jsme se dlouho nedali nějaký novinky, tak je tu pro vás máme dneska. V pondělí začal nový Pokémon GO event a je celosvětový a znamená to, že všichni hráči z celého světa musí dohromady nachytat půl miliardy Pokémonů. Když to všichni zvládnou, tak se na 6 hodin spustí lůry a jsou tam nějaký experience pointy. Ale to nejdůležitější je, že pokud se nám všem podaří nachytat 3 miliardy Pokémonů, což je ultra dost, tak se ale objeví i tady v Čechách. Víš kdo? Farfetched. Takže chytejte, protože já bych se ho chtěl tady docela chytit. Já taky. Další novinkou je to, že proběhl v sobotu Minecon Earth. První vůbec. Takže jste mohli sledovat na streamu nejnovější novinky, které se týkají samozřejmě Minecraftu, je to přece jenom Minecon. A byla tam představená nová verze 1.13, která má přinést ryby a tak podobně přímo pod hladinu, což je docela zajímavý, protože předtím sice jsme je dokázali ulovit, ale nikdy tam neplavali. To je sice moc krásná novinka, ale já mám ještě jednu takovou jako ne moc dobrou, protože vyšel, jak všichni víte, Battlefront Dvojka, my jsme se na to s Davem hrozně moc těšili, ale bohužel to není úplně ono. EA pořád tam má určitý mikrotransakce, moc to nefunguje, teďkon to teda zase chtějí vzít zpátky všechno, ale uvidíme, jak to nakonec dopadne, protože já třeba, když jako slyším takhle jako špatnou kritiku na hru, tak si ji nekoupím. Ale aspoň vznikly všechny ty krásný memy. Přesně tak. A co je blíž nám, jakože České republice, Bohemia Interactive vydává 6. prosince novou hru Ylands, psáno s tvrdým i. A je to hodně podobný Minecraftu a vypadá to dost zajímavě a myslím si, že bychom si to mohli někdy i zahrát. To určitě, a když jsem byla teď na chatu České televize, kde jsem byla jako host, tak mi spousta lidí psalo, co je s naším serverem, jak se tam dostat, nebo co ten náš server čeká. A já jsem všechny odkazovala tady na Dave. Přesně tak, náš server teď čeká obrovská změna, bude se to všechno smazávat, budeme dělat nový server na stejné adrese s novým týmem, který právě teď vybíráme a do konce měsíce se vám ozveme, pokud v něm budete. Každopádně máte poslední šanci se připojit do výběrového řízení na adminy našeho serveru, a to skrz formulář, který je pod videem do 25. listopadu. A pokud byste nás neměli dost, tak ještě 3.12., což je neděle, nás můžete osobně potkat na GameONu. Budeme tam od 10 až do 7 hodin večer, budeme tam hrát různé hry, můžete se tam s náma vyfotit, můžeme se vám podepsat. A já mám nápad na mě. No já taky. Napište nám, jakou hru byste si tam s náma chtěli zahrát do komentářů. A já mám ještě jiný nápad. Co kdybychom, Dave, udělali nějaký giveaway nějakých lístků na ten GameON? To vyšlo? Tak to se asi dozvíte v dalším videu. OK. Tak jo, tak zase příště. Ahoj! Čau.